teďka od července nově jsem vlastně regionální ředitel pro prémiový alkohol. Mám na starosti pár zemí v rámci systému Hellenic. Díky prostě takhle velký značce jste schopný, prostě otvírávám dveře, jste schopný poznat mnohem víc. U zákazníků jste vždycky vítaný, to znamená nemusíte klepat na dveře třikrát, ale hnedka máte otevřeno. Rozhodně ta možnost, což jsem si nikdy ani předtím nemyslel, u takhle velké společnosti, jako je Coca-Cola, s tím měnit jí a utvářit jí pro ten český a slovenský trh a dělat věci, které prostě se nedělají všude, ale jenom tady u nás. A tak jak jsem posledních 10-15 let postupoval, tak ty šance měnit to a utvářet to byly samozřejmě větší. A ta největší přišla s tou pozicí komerčního ředitele, kde už jsme mohli a já jsem mohl ovlivňovat tak, že jsme přinášeli do České a Slovenské republiky i nový značky, i nový balení a aktivity, které jsme měli, prostě měli unikátně jenom pro Čechy a pro Slovensko. Já jsem za to rád, že si tykáme. A v podstatě díky tomu, že tady je tato kultura tykání si, tak já jsem schopný všechno, co si myslím, prostě říct tak, jak si to myslím a komukoliv a jako kámošovi. A to si myslím, že je vždycky lepší. Je to rychlejší, líp se to pochopí a pak jsme samozřejmě schopni rychleji reagovat na to, co se děje a být úspěšnější. Neskutečně nových informací, zkušeností, a ať už je můžu použít v práci nebo pro život, ale ty zkušenosti, to je člověk má šanci se potkat s lidma z jiných zemí, z jiných oborů, jiného věku, jiných zkušeností, tak každému něco dá, takže tady stačí jenom v fouzovkách sedět a nasávat a růst a růst, takže tohle to asi úplně nejvíc. No.